Dunku, ty jsi zmiňovala teď poslední dobou, že dochází hodně ke zjemňování vlastně. Moty. Ano, ona probíhá v určitě. Ty něco k tomu můžeš asi. Většinou to začíná tak v únoru. A je to, já se k tomu budu vracet průběžně. Dochází ke změně ona říkne, a protože hmota, vůbec sestavení hmoty je frekvence, jsou tedy frekvence a ve spojitosti se stavbou a vazbami v návaznosti na planet sluneční soustavy a potom celého slunečního kosmu, řekla bych slunečního kosmu, tak se jedná také o kmitočty. Takže já to vidím jako ve frekvencích, které vzhledem k napojování na duchovní myšlení, na myšlení duchovního člověka, tady tyto frekvence dostávají jiný charakter a jsou napojovány na frekvence myšlení duchovního člověka Země. Ale také již to, co je novinka, na frekvence jemnohmotné kopie Země, která v určitém momentu, který začne být pro transformaci hmoty zásadní, se propojí tady s touto hrubohmotnou Zemí. Skrze konec lidského světa. V tom momentu ten svět nebude mít důvod existovat, protože tam už zvítězí úplně jiné pohledy mimo tady tento světový matrix. Takže tady tato hrubá hmota, jak my ji vnímáme ze světového matrixu, má frekvence zlého myšlení, hrubého myšlení a také ateismu, démonismu a nižších astrálních sfér, magie, černé magie. Proto je tak hrubá, je to hrob pro duši a pro ducha, který není dostatečně silný, aby prorazil tady těmito nánosy. Tady tato hmota již řídne díky myšlení duchovního člověka Země. My nemáme jinou cestu k ovlivňování hmoty, než která jde přes nás. To není tak, že přiletí mimozemské civilizace a slednou okřídlení andělek v Zemi a teď začnou proměňovat. Oni pomáhají a pomáhají vývoji člověka. Člověku při jeho vývoji k probuzení se a k ušlechtilosti. Ale hmota je doménou člověka. Tak jak člověk svým pádem myšlení, které zhrublo, způsobil nízké frekvence hmoty, tak ze Země má vzejít to řídnutí a produchovňování hmoty a změna frekvencí. Proto na každého duchovního člověka jsou takové útoky, protože vše jde přes člověka. Kdyby tady tyto útoky měly
že by likvidovali ušlechtilost a duchovna a jako náhradu by dávali takové levné pozlátkové duchovní cesty, jako by duchovní cesty senzační, které lidem slibují, nebo které je i matou, tak by země tady v tomto světovém matrixu vypadaly tak, že všichni ušlechtili by byli na seznamu nežádoucích. A byla by pro ně vytvářena speciální vězení, kdy ušlechtila smyšlení. A čistá duchovnost by byly zločinné. Kdyby zlo jako destruktivní nemoc mělo dovoleno, nebylo zastaveno lidmi, kteří jsou probuzení, kdyby tedy mělo takto dovolenou cestu volného působení, tak by země tady tohoto světového matrixu vypadaly tak, že ušlechtilí lidé by byli na seznamu zločinců, nežádoucích, na seznamu těch, kteří mají být převychováváni. Jejich energetická pole restrukturalizována. A byly by směřovány do speciálních koncentračních táborů s energetickými přímřemi. Takže stačí jenom, aby se dočela těch, kteří o tomto mohou rozhodovat, dostali ti, kteří jsou už nemocní a okupování inteligencemi z vesmíru. Protože duchovní člověk, energeticky pracující, vydávající krásné energie, který propojuje Zemi z nebesy, zprostředkuje Kristův dech, dech Boží. Je jako strom, který spojuje Zemi z nebesy svojí korunou. A z pohledu útočníku z vesmíru je nejnebezpečnější. Že jako takový krásný košatý strom dodávající zemi kyselík skrze bohatou korunu by měl být stržen, spálen. Obrazném duchovním světě se to projevuje, jako kdyby bylo zakázáno pěstovat růže, aby byly vyplněny nebezpečné květy, nebezpečná krása. Nahradíme je umělými. Na oko je nikdo nerozezná od těch pravých, ale nebudou. Proto je duchovní člověk se svými energetickými těly tak důležitý. Pro pozvednutí zemské hmoty, pro propojení s božskými nadacemi, které hmota má. Hmota této země má, které nikdy nesprdila.
a také nebezpečný pro ty, kteří mají se zemí okupační plán. Dokáží ovládat mysli těch, kteří v lidském těle již jim podlehli. Kteří sami v dobro a lásku nevěří, protože ji nemají, protože ji ztratili. A kdo o ní mluví, anebo se v duchu lásky a dobra projevuje, je pro ně herec, lhář. A nebo pro ty, kteří si uvědomují sílu dobra a lásky, tak uvidí jako nebezpečná nepřítel, který má být odstraněn, a ne-li odstraněn, tak alespoň spoután, trestán. Přesto duchovní rit země je zde. I když většina duchovních lidí prochází těžkostmi. Tak se nevzdá a nevzdává. To, co já vidím tedy tady v těchto dnech, kdy dochází k řídnutí hmoty, je, že ty frekvence díky tomu, že již myšlení duchovních lidí nebylo takové intenzity a také se vylévá poklad modlitev. A celý ten duchovní poklad za dobu historie lidstva převážně v křesťanství. Tady byl zhromážděn poklad. Takže tady tyto frekvence vidím řídnou a jiného charakteru. Takže to řídnutí hmoty neznamená, že uvidím přes zeď, ale je to změna frekvenci a kmitočtu v návaznosti na jiné planety. A to také umožňuje jinou zdravovědu. Já bych k tomu ještě chtěla udělat takový výklad. My, protože jsme v hrubém těle, hrubá hmotná, tak máme dvojí takový metr. Na to, co řekneme a co uděláme, a na to, co si myslíme, a na to, co cítíme a co člověk nevidí, že cítíme, pokud to nějakou emocí nepředvedeme, je škodě. Takže člověk může si myslet něco jiného a říkat něco jiného. Nebo napsat něco jiného, co si myslí. Ale v tom jemnohmotném světě to tak už není. Člověk, on to člověk třeba dělá i v dobrém, on ví, že ty myšlenky
nejsou správné, tak on s nimi bojuje a on je může i odmítat. Nebo ty pocity. A tady v tom hrubohmotném projevu již dá, buď to tedy je to divadlo, že nechce, aby se to někdo dozvěděl a chce tím klamat. A nebo je to, že nesouhlasí se svými myšlenkami a pocity a dává si tu námahu, aby do toho slovního projevu nebo do jednání a pohybu těla již jim zabránil přístupu. To znamená to, že práce na sobě. Ale ten duchovní svět tady tu frekvenci, tu vzdálenost mezi tou myšlenkou a vyřečením, on ji nemá. A to řídnutí hmoty, tak to tam, ono to zkracuje. Tady tuto vzdálenost. Něco jiného je, jestliže si něco myslí a nechci toho člověka zranit. A nebo by to bylo netaktní, samozřejmě. To jsou jiné věci. Když člověk musí být také diplomat, musí brát v potaz bezpečnost svojí a ostatní, jestliže má kolem sebe lidi, kteří jsou nebezpeční, kteří ohrožují, nebo kteří jsou potenciálním nebezpečným. A také do toho je mnohomotná, tedy do tohoto vyššího. Tady tyto lidé nemohou, kteří jsou tady tímto nebezpečí. To, co je kladeno jako požadavek na člověka, který má být opěrným pilířem pro tady tuto transformaci hmoty a života, je, aby si kontroloval myšlení a emoce. Protože jestliže tu emoce já v sobě dusím, ale nedokážu transformovat, tak ona trhá, to je jako výbušnina. Trhá naše tělo. A kdybychom byli v jemno hmotné struktuře, tak by to trhalo těla ostatních. A vzhledem tady k těmto změnám frekvenci hmoty, anděli už u nás nemohou takto být blízko. Protože ten systém vazeb se mění. Proto jsou také útoky na to, aby naše psychika a nervová soustava byly drážděny. Jediný možný způsob, jak se bránit, je, když se nám to stane, za toho člověka, skrze kterého to rozčlení přichází, se vroucně modlit. Kým to zablokujeme, to přilévání. Lávy do našeho systému. Takže tady toto je ten hodnotový čas. Pokud já se během nedostanu energeticky s jiným člověkem nebo nějakou situací, o které slyším, do minusové hodnoty, já se neposunu. Dokud já tu minusovou hodnotu
nesprem se. I když je to třeba útok toho člověka. A to moje rozčlení je oprávněné. Pokud já to nespracuji tak, že to modlitbou ty energie vyrovná, vypálí, jenom modlitba za toho člověka mě dá sílu to překonat, protože ta síla jde od Boha. Proto se modleme za ty, kteří nám zdrobčují život, nebo život na planetě. Protože každé to rozechvění negativní, které my přijmeme, nám rozbíjí náš mnohomotný systém, nebo nedovoluje jeho vývoj. A jestliže tedy chceme pracovat také na svém zdraví a na jednohmotném těle, tak tady toto jsem zase.